Natalie Špetlíková a Artur Snigon. Dobrý večer. Přijměte místo a Hataj Špetlíková a Artur Snigon, říkám to dobře to jméno? Úplně špatně, ale já jsem si myslel, že se zasekneš na Hataj, ne na mě. To už jsme jednou zkoušeli. A takhle, Střince, se omlouvám, já to úplně ten třinecký dialekt neumím. Jak se to příjmení ještě správně? No, tak kdyby to bylo dialektem, tak to je Sněgoň. Ale Sněgon, pravděpodobně. Těch jmén je málo a tu referenci nemáme. Jsem poslední z té schudlé šlechty, který ještě přežil a tak nevím. Dobře, ale každopádně člověk, který prošel Afriku a stará se o slony, říkám to správně. Chrání slony. Chráním, snažím se dělat maximum. To je teďkosky. Ale jo, a k tomu se člověk dostane jak? No, ta cesta Střince byla krkolomná s mezi zastávkou v Praze tady na Přírodovědecké fakultě. A jako cesta do Afriky? Tak. A v průběhu prvního cestování na rovník Gabon, Kamerun, Středoafrická republika mi učarovala tamní krajina, lidé a zejména ti sloni. A zjistil jsem, že situace je špatná, daleko horší, než se v době, kdy internet sice byl, ale ty zprávy z médií k nám do českého prostoru tolik nepronikaly. Zjistil jsem, že je potřeba s tím něco dělat a jako zelenáč, nedoštudovaný biolog, jsem se vydal na kole, na kajaku, abych se nějakým způsobem přičinil. A to mě mělo upozornit. To mělo, protože kdyby jsi to vygooglovala, vygooglovala, někdy se to hodí, a tak by si zjistila, že přes tu Afriku přešel 8000 kilometrů? No. Teda přejel na kajaku nebo na kole? Já jsem to zjistila později. On mě zval na tu premiéru, kam jsem toho filmu. Zde jsou sloni. Ano, kam jsem nemohla dorazit a pak se to teda nějak seběhlo a já jsem pak zpětně to viděla a říkala jsem si, tyjo, tak to, ale tady je to je velký magor, jsem si říkala. Ha? No ne, no tak člověk, který přejde Afriku, začne zachraňovat slony, je volavkou nebo návnadou pro pašeráky? No, návnadou a zároveň pak tou harpunou. To potřebuji vysvětlit. No, to zní příliš teda dramaticky, až tak dramatické to nebývá, ale takhle jsme se taky seznámili, protože můj... Jsi hledal návnadu? Hledal jsem jiný obličej než svůj, ten svůj nemůžu opakovat do nekonečna tady v těch situacích, kdy pátráme po překupnících slonoviny, luskouních šupin nebo třeba gorilí chlebek a jde o to najít dotyčného, to jde snadno. Africká hospoda v Kongu je plná takových a když se dáte do řeči a nehrajete si na toho ochranáře v tu chvíli, tak máte dobrou šanci se těm lidem dostat pod kůži. Jinými slovy, abych tomu rozuměl, ty prostě přijdeš do hospody, říkáš, potřeboval bych trošku slonoviny, asi tak 2 tuny. A má to někdo na skladě? Když někomu objednám třeba 2-3 piva, tak se mu rozváže jazyk, no. A hned říká, jo, tady švagr má. Tak to bývá. Několik sloních klů? Tak to je a i ta nová média pomáhají. Takže i tady ty chytré telefony pytláci to mívají a mnohdy se to počáteční přihrávka ke mně ocitne třeba přes WhatsApp. No, někdo něco nabízí, ke mně se to dostane a pak si zajdu do Kamerunu a snažíme se ho lapit. A někdy to vyjde. Většinou nebo méně často? Méně často, ale záleží na zemi. Dobře. Naposledy před asi 4 rokem v Kamerunu. A k čemu se hodí takováhle Vietnamka z Prahy? No to on právě si mě často třeba fotí u nějakého drahého auta nebo třeba u kožešiny v zoo. Teď jsme byli v zoo ve Dvoře Králové, že jo? A oni tam měli velkou tygří kožešinu, takže jsem se vedle ní musela fotit a on pak jako mě vydává za svoji číňanskou manželku. Ale hodíš se i k jiným věcem. A vykládá v té hospodě, že jsem jako teda jeho bohatá číňanská tady manželka, která prostě potřebuje slonovinu a že má asi jako bohatý tchána a tak. Takže jsem se stala takhle součástí jeho takových... Jeho plánu. Ano, ano. Jo, takže říká, tahle to zaplatí a získáváš tím kontakty a pak teda pytláci končí. To už je takový ohraný scénář, takže teď to budeme po zveřejnění v tom pořadu muset změnit. Překopat. Snažím se pořád přicházet na nové a nové možnosti. Tady tohle leckdy zafungovalo a tak není těch to. Manželek bude muset mít víc, že jo? Nebo já nevím, ty nemáš strach, tak ten obličej díky novým technologiím si všichni pamatujou, no ne, tak to je ta bohatá Číňanka. Mm-hmm. To byl podvod.
Nás nikdo nerozezná ani od Číňanů, ani od Libanonců. Opravdu. Mnohdy neurčí věk, tebe by typovali na mého mladšího bratra a vice versa. Já myslím, že se tak rychle neokoukám. Jakože v Africe nás nerozlišují, nás bílí? No, volali by po tobě Chinua, Číňan. No, já třeba, my když jsme byli v Kongu, tak tam vznikla nějaká taková nepříjemná situace od nějakých kolegů Artura a vzniklo z toho, že vyhlásili, že jako tam přijel do toho národního parku s rodinou. Ano. Ale bylo to tak, že někdo si myslel, že přijel s ženou a někdo si myslel, že přijel s dcerou. Takže z toho vzniklo, že přijel s celou rodinou. Se svou 9letou dcerou, případně krásnou přitažlivou manželkou. Jak kdo chcete. Je, takže oni nejenom, že tváře nerozlišují, ale už ani věk nic. Ale je to stejné, jako kdybys viděl Konžana a jiného Konžana. Dost pravděpodobně si je spleteš. To je pravda. Ještě jsem neviděl žádnýho, takže asi bych se pletl. A vy tam teda jezdíte společně do Afriky? Ne, tak já jsem tam byla jenom jednou. Méně než jako návada. No, proč jsem tam jela vlastně tenkrát? Teď nedochází, že... Mně připadalo vhodné, abych před nějakým dalším životním krokem byl fér a spravedlivý a uvedl jí do děje nejenom na dálku, ale aby napřímo viděla, co ten život se mnou bude obnášet. Takže jsem jí měsíc dělal pěkné chvíle v Kamerunu. No takhle, já jsem přijela se zápalem plic, on mě nechal tři dny v hotelu a pak mazej do pralesa a tam jsem musela pít vodu z potoku a všechno. Prát v potoce a tak, takže... Čůrat v potoce, ale poproudu a tak. Člověk se naučí lecos. A dobrý. Jo, nebyl to výlet pro princezny, to ne. Jako zvlášť, když třeba jsme byli sledovat gorily a vystartoval na nás silverback, který váží asi tak 300 kilo, tak to nebylo příjemný. To nebylo jako, když koukáte v zoo, jako, to bylo jako, že už jsem měla fakt jako hodně nahnáno. A já jsem říkala, co mám dělat? A Artur říkal, nehýbej se a dívej se do země, když na tebe zaútočí. Tak jsem říkala, akorát jsem špitla, a můžu se aspoň podělat? No, to jo, to jsi měla dovolený. No ne, tak ty tebe lidi znají jakoby scenografku jako herečku a tebe jako slonaře, teda jestli takhle mohu říkat zachránce slonů. Mezinárodně elefangelistu. Elefangelistu. A střince, který žije v Kongu, v Čadu, v Kamerun, a jak se jako můžete potkat v životě? Sociální sítě, YouTube. Já jsem byl po své roční cyklocestě trošku deprivovaný a díval jsem se na po, tvého... Roční cyklostece po Africe. Bez internetu do velké míry v roce 12-13. Takhle, jsou to jako dva odlišné příběhy, jak jsme se seznámili a jak jsme se dali dohromady. Takhle, kdo z vás začne? Já začnu. Když jsem se vrátil z tady se strastiplné, ale nádherné cesty na kole, tak jsem brouzdal internetem a... Uhodila mě do očí krásná ikonka u tvého konkurenta, kolegy Honzy Krause, kde Hatajn v tu chvíli byla. Viděl jsem neznámou sličnou... Doufám, že máš lepší verzi. ...dívku, přiběhla tam bosky a byla velmi... Dobrý, zkrať to, prosím tě. A v tu chvíli jsem jí napsal profesionálně laděný dopis. Krásno písmem, ale. Nechal jsem mi to na vrátnici Damu, kde v tu chvíli ještě dostudovávala a požádal jsem mi o spolupráci na slonové kampani, na protislonovinové kampani, aby nám pomohla svou tváří proti obchodu se slonovinou. A to přání bylo vyslyšeno a v tom roce 2014 jsme se poznali. No, tvoje verze? A moje verze, no tak to bylo, jak jsme se seznámili a my jsme byli opravdu dlouho kamarádi. Ano. Takže, no a to, jak jsme se dali dohromady, tak to, takhle ti to řeknu. Láska na první pohled to rozhodně nebyla, jo. A jsi se právě vrátil po půl roce z Afriky, kde poproudu čůral. Tak, přesně, takže, no, já si vlastně v tom roce 2018, tak si pamatuju, že shodou okolností jsem taky byla pozvána sem k tobě. A bylo to lepší tak... Lepší verze mohem. Ano, vidíš to. A ty jsi mi volal a říkal, musíš být vtipná, protože je tady Lucka Ondráčková a ta se rozvádí. A já jsem říkala, jo, ale já taky. No, tak to bylo takový jako období, no a nějak...
Já jsem totiž Artura vždycky měla jako zařazený, jo, když jsem ho poprvé viděla, tak on nosil svoje africké oblečky, jo, a jako vždycky měl jako třeba tam vzory velkého zrna kávy, nebo velký kukuřice, nebo velký krevety. A takže jsem si ho jako zařadila do šuplíčku jako magor. A prostě nikdy jsem už dál jako nekoumala, že bych se jako na něj jako dívala jako na muže, takže takhle pěkně zůstal v tom šuplíčku, že tam byl velký vykřičník, ne. No a teď už tam mám jenom vykřičník. To bylo jako, jednoho dne se prostě oblík normálně, vzal si košily, kalhoty. Dost podobně jako dneska a bylo to tady. A nesmrděl na dálku a tak dál. Bylo, takže jsem jako se nějak prostě padla mlha, jak říká Čochtan, někde v dáli by se mohlo zdát, že by to byl jako pěkný muž a tak jsem prostě to nějak... Člověk míní a... Ano, přijel tramvají bez slona a říkal si, že to by šlo. Načeš tedy do Afriky. No, trvalo to rok a půl dopisování na dálku přes WhatsApp. Možná bez toho bychom tady dneska nebyli, ale jsme tady. A ty máš nějaký jako pozitivní vztah ke slonům? Jo, to já mám pozitivní vztah k zvířatům obecně a poslední dobou jako o té přírodě jako vím víc, než si bych si mnohdy přála teda. Třeba? Jsem taková jako bioložka proti své vůli občas, jo, že třeba jako někde něco... A já řeknu, to je Momordica indočínská. A říkám, wow, tady někdo chodí s biologem. Takže to, no. To aha, tam se trošku takhle... stydí za některé z mých zálib. Je to třeba, tak. To jsou které? Já jsem v tom roce 2013 utekl na rok, když jsem plánoval. Když se za ně stydím, tak potom nemluvíme přece. Já bych to dokončil, když už se to nakouslo. No, to se musí dokončit. Musí. Já jsem odcházel tehdy na rok do Afriky, ten rok se protáhl na dalších 8 let. Přerušil jsem po bakalářském studiu na fakultě, kde jsem plánoval pokračovat v entomologii. Ti sloni jsou poněkud větší brouci, ale já se k těm broukům postupně vlastně vracím. A ve studiu možná záhy budu pokračovat konkrétně na broucích, kteří mají... Hovnobrouky. Jsou to prostě, ho zajímají hovnobrouci, takhle to řeknu. Je to úplně... Přesně vidím, jak tím jako dneska mladí říkali flexit, jo? Takže já... Co dělá tvůj kuk? Ale dělá do hovnobrouku. Gratuluju. Oficiálně je to skarabeus, nebo... Jsou to skarabeusové, zní to dobře. Takhle, ono jako... No budíš, jo. Já totiž mám jako, otevřeli jste tu pandořinu skříňku, tak já mám totiž fobii jako tady z exkrementu, jakože pro mě, kdybych měla někde venku našlápnout na něco, tak ty boty tam nechám a odejdu domů jako bosa. Jo. Když já jsem v tom furt. A on, my někam jdem a on hned, co to tady je, jo, a hned prostě začne do toho nohou šťourat a... A no a furt mi domů nosí nějaký jako exkrementy různých zvířat. Zvířat? A to já jsem jednou třeba něco převážela nějakému kolegovi a říkám, rozumíte, co to vezu? A no to je vlastně jako hovno, to kapustňáka. A já už se od té doby neptám a přišel tuhle domů a říká, koukej, jak je to kulatý, koukej. A tam zase nějaký něčí kulatý, ježišmarja. No ale, hele, aby ti to teda nebylo líto, jo, ať to nejsem sama. Jako... Prosím tě, je to africký hovnobrouk, teď ti řekne latinský název. Je to asi z rodu Chalconotus, možná prvonález pro Kongo. To hovno tam není pro z vás v dalších řadách. No jak myslíš, že ho chytil? No jak se chytá? Na met asi ne. A tak to je hezký koníček, ne? Jo, jo. A už se s tebou něco udělalo? Moc děkuju. Už máš jako lepší vztah? Ne, mám hodně bot. Tak akorát se asi přijímáš jiné zvyky, ne? Protože teď jsem někde četl, že jsi naposledy, kde jsi spochutnal, takže to bylo na listí z žaludky. No tak to je to nejmenší. Jako listí z žaludky, to bylo možná listí z žaludku. Možná. Já myslím, že to byly nějaký žaludky a k tomu se jako příloha dala listí. Ale tak to bylo takové konvenční, to tady máme držky a podobně, jo? To spíš asi bylo...
Myslíš ten výluk ze slovních hoven? Jo, bylo to ono. Prosím. Jo, jo. Je to tak, je to tak. Tady by se to právě hodilo do domácího štěstí, jo? Je to taková tradiční babičkovská domácí medicína v Sahelu a leckde jinde možná. Ano. Ten slon, velký herbivor, který má špatné trávení, proto má tak velké břicho. A proto to musí tolik sežrat. Jste po večeři. Vyloučí poměrně spoustu materiálu, který je pak využitelný jinými taxony, včetně lidí. Jo? A taxony, lidé... jasný. Já vám to nechci kazit. V tom... A potom si to vygoogluju. Jsou to takové předmacerované bylinky, které pak stačí hodit do studené vody a jako panensky vylouhovat. No hele, když jsem říkala, že jsem ten film neviděla, tak jsem ho fakt neviděla a on mi pak říká, prosím tě, hlavně se nedívej na díl 11B, nebo jaký díl to byl, tak jsem si to pak pustila a říkám, on vážně vypil hovno. A pak jsme měli o tom, že ho hádku, říká, já už ti nikdy nedám pusu. A on říká, prosím tě, ty tady si můžeš občas jako zapálit, jo, a já nemůžu před 5 lety vypít hovno. Takže, no, dobrý, tak. Ale jinak jako vám to funguje. Je to takový oboustranně povznášející vztah. Skutku. Jo, no, ale tak ty, pokud vím, tak ty jsi Artonem inspirovaná. Ty jsi začala točit taková videa vzdělávací. Jo, já jsem inspirovaná někdy až moc. Ne, tak... A tak já se dostávám obratem k tomu, k čemu mohla být užitečná na africkém kontinentu. Jde o to, že spousta slonoviny a třeba luskovních šupin míří dále z toho černého trhu dál do Asie. No, velká poptávka je například i ve Vietnamu, vzrůstá. A... Nepočkej, Vietnamci mě poznají, to nemůžeš takhle jako a právě pálit. Protože Vietnamci ji poznají, tak v tu chvíli nám přišlo na snadě využít její dosah mezi českou komunitu Vietnamců a o těch tématech hovořit o světově a říct lidem, že nedává smysl vypít nosorožčí roh a podobně, podobné nesmysly. Je to nedává smysl? Nedává to. Jako nepomáhá? Je to... Je to placebo na rýmičku, ale kapavku ani AIDS s tím nikdo nevyléčí. Takže nebrat. Koupil jsi to zbytečně, viď? Tváří se tak jako, že... Ty teda říkali, že to je dobrý na erekci, ale to tak nefunguje. No a ty teda jak šíříš o světu? Říkáš mamince, tačkovi to nekupuj. Ne, tak ono to byl takový nápad, že já jsem opravdu přišla domů a nějak jsem viděla, že máma rve petku do odpad, jako do normálního odpadkovýho koše a říkala jsem si, mami, protože tady žiješ 30 let a netřídíš a ona na to, že tak já mám jeden koš, víc jich nemám, jako, co bys chtěla, tak jsem si jako uvědomila, že mezi tou první a druhou generací opravdu je tam ta jazyková bariéra a pokud oni, že říkám oni, tak myslím, ta první generace těch Vietnamců, když si třeba mnohdy nehledají aktivně ty informace, tak se k ním třeba nedostanou. No, takže kvůli tomu jsem natočila 4 videa na různá témata, ať už tady zvířecí produkty, třídění odpadu, darování kostní dřeně a krve, anebo potom představení třeba různých organizací, které tady fungují. A asi nikoho nemůžu úplně jako přesvědčovat, ale jestli něco můžu, tak poskytnout nějaké informace, takže tak. Můžeme říct, že nosorožčí roh na erekci nefunguje. Jo, to je důležitý, možná tady závěr, takhle tohle toho, ale mě jenom zaujalo... Nebo že jsi to zkoušel. Ne, ty jsi... A můžeš teď potvrdit, že to nefunguje, nebo co? Nic, doufám, že to vystřihnete tohle. Prý se tady dá vystřihávat. No, ale přesně tyhle ty pasáže tam většinou zůstávají. Ale... no ne, tak ty jsi tady zmínila starší generaci, nebo tu první generaci Vietnamců. Těm se nelíbilo, když si vietnamské slečny přivedli domů a bílé chlapce? Naopak. No, to je zajímavý, to. Takhle už to taky tak není. Samozřejmě spíš ti Vietnamci, kteří žili tady, tak z nějakého mého nepochopitelného důvodu se tomu brání, ale třeba ve Vietnamu je to docela trend, co jsem třeba viděla různý videoklipy nebo takhle, tak často tam vystupují Evropani. Že jsme dobré vývozní artikly, jo, do Vietnamu? Nevím, asi zrovna letíte, vím já. Tam nežiju, že jo? Nebo nás nerozeznají. To je dost pravděpodobný.
No my je většinou taky ne. No ne, ale tak co na to, když jsi přivedla domů? Tak ty vlastně ty už to máš jako rodinnou tradici, vej, ty vozíš jenom tyhle ty kluky. No já jsem zavedla takovou tradici, takový nešvár a to se pak rozšířilo taky v té rodině, takže my dneska v té jako nejmladší generaci tam máme opravdu víc smíšených dětí než čistě vietnamský. Takže to byla asi celkem doma, jako to tě pochválili. Když jsi říkala, to je můj přítel Artur, on teda v Africe zachraňuje slony a pije tradiční africké nápoje. Tak to jsem neříkala, že jo, doma. Tak oni ví, že nějak zachraňuje zvířata, ale já jako to moc nerozvádím, no. Pro jistotu. Pro jistotu. My spíš říkáme o těch hezčích aktivitách, že v Česku zachraňujeme motýly a mokřadní habitaty. Stejně nezajímá, protože vždycky, a kde jsou peníze, že jo? Je takhle, že? Jako záchrana nějakého prostředí, nebo takhle, to je šumák. A to je důležitý, jako jo, kde jsou peníze. No. A ty rodiče neměl nějakou představu, koho si máš přivíst? To určitě. No, jasně. Oni měli i představu, jako vůbec, jak já povedu život a nic nevyšlo z toho, nic. Jak jsou nalajnovaný? Tak jako oni, ti Vietnamci to mají tak, že třeba dokud studujete, jo, tak vám zakazujou mít jako kluka, že prostě musíš teď studovat, musíš se soustředit na školu. A jakmile převemete diplom, tak hned druhý den, a kde máš manžela, už jsi na ocet, a kde máš děti a tak, no, tak divnej národ jsme prostě. No tak to jste museli být zklamaný. My si počkáme a i ty peníze, i děti přijdou. A bude krásná vietnamská svatba. Jak se to říká, že to je akorát přehlídka peněz a drahý chaut? No tak je pravda, že Sapa je teda jako nejdražší parkoviště Prahy. To je... Jo. Ale jako to není náš případ, že? Ale... a, no tak... Nevím, třeba... Třeba v Africe. No a počkej, ty tam teda budeš bydlet? Nebo jak to teď vlastně bude? Nebo ty tam budeš dojíždět do Afriky? Nebo... No tak zdražila trošku nafta. Je to... My to teď v posledních 2 letech máme tak, že já převažující část roku jsem v Česku, tady se věnujeme jiným ochranářským tématům, slony tady zatím nemáme introdukované. A do Afriky dolétám. Když v rámci možností... Když je slona, tak zachraňuj motýla, víš co? Se věnuje tady motýlům. V Čechách se věnuje motýlům. Nejen, ale... No a v Africe tedy slonu. Mimochodem, je pravda něco na sloní paměti? Je to zvíře, které s přibývajícím věkem a může dosáhnout podobného věku jako my, 60 let. Dík. Mozek mu nestárne. Je mu stárne chrup. Na rozdíl od nás. A netrpí demencí, rakovina u něj zřídkavá, stejně tak infarkt. A ten jeho mozek funguje lépe a lépe. Takže on v 60 umře v zásadě zdravý. V zásadě umře na to, že mu vypadnou zuby a on umře hlady. To je smutný. Smutný. A dalo by se to vyřešit, když ty sloni jako vymírají, jestli by třeba zubař teď mě napadá. Prodloužení sloního života, ano. Jo. Dobře, takže ty budeš tady zachraňovat motýly? Nebo jak to bude dál? Tak jako když jste opravdu hodně rozstřelený po celém světě. No, tak to byla zatím Afrika, Asie, Evropa, teď tady bude nějaká Amerika, jsem slyšel, na no, půl roku. A pak se usadíme. Ty jsi slyšel, že by na půl roku Amerika? No jo, já jsem si říkala, že když on každý pár měsíců odlítá na 3 týdny, že bych se mohla zbalit a na půl roku taky někam vyjet ještě. Ať mám tu svobodu v tu chvíli. No. Jo, takže ty půjdeš do Ameriky a on bude tady zachraňovat motýly. Ne, on bude v Africe s Mirečkem to dělat pštrosí farmu. S Mirečkem z básníku, jo, kdybyste někdo si... From Bujumbura. No Mira Kašantoma from Bujumbura, ano. A tam je dělat co? To je konžan, kterého asi znáš. Ano. Ano. A 70ník vypadá velmi dobře, už zatím mu nevypadly zuby a funguje. A v jeho rodišti, hlady, jo. V jeho rodišti zakládáme takovou ekofarmu, která je spojená samozřejmě s ochranou přírody. Jsou tam šimpanzi, jsou tam luskouni. A... Ti se nejí, jo? Ti se nejí, teda jí se. My jim říkáme, že se nejí, tak. Ne, takhle. Takhle ve Vietnamu se jí všechno, jsem slyšel. A v Africe taky. V Africe taky, ale oni, že jo, aby podepsali nějakou jakoby smlouvu s těmi vesničany, aby tam s nima navázali nějakou spolupráci, tak ti vesničani mají vlastně podmínku, že nesmí lovit tady vzácný druhy. Jo, takhle. Hmm. A tam, vlastně, pokud vím, ty tam zase začal chovat včely, ne?
Ty včely používáme už asi od roku 2015 v Čadu, trošku jinde, tam v savanách, kde jsou extra agresivní. A není radno si s nimi zahrávat. No. A my využíváme nejenom jako zdroj medu pro místní lidi, učíme je včelaření, ale ty bariéry ze včelých úlů pomáhají odradit slony od ničení úrody. A to je tam velký problém, ten Sahel se rozšiřuje, nebo Sahara, desertifikace a další procesy. Je to neklidné území z hlediska nějakého konfliktu mezi nomády, zemědělci a do toho přijde slon nebo hroh, který ti sežere úrodu. Tak to zavání jako velkým problémem. My se snažíme to řešit v zárodku nějak tak mírumilovně. Pro ty včely to tak mírumilovné není, pro ty slony taky ne, ale je to pořád biologická zbraň, kterou lze využít a doporučit. Jo. Samé záslužné činnosti. Já myslím, že vás čeká krásná budoucnost, ne? Zajímavá, minimálně. Medová. Medová. Za účasti extra agresivních včel. Těšíš se? Nebo takhle, to je ten důvod, proč odjíždíš na půl roku do Ameriky? Si to rozmyslet ještě? To nemůžeš takhle tady propálit, takhle. Jo, on to neví, ty jsi to neřekla. No, já tam jedu za jiným účelem, tak jako na půl pracovně a tak, ale... Ale říkala paní Hitnerová, že když ztratíš ten chytrý mobil, tak už se nedostaneš zpátky. No já ještě nemám jistotu, že se dostanu tam, protože ono tam to vízum taky není jako taková legrace, takže já bych ještě neříkala hop. Ale každopádně asi jako počítáme s tím, že pokud teda všechno půjde dobře, tak budeme třeba mít i nějaký částečný sídlo v Africe a budeme třeba nějakou část roku trávit i tam. No, to lze jenom závidět, tak ať se vám tam líbí. Děkuju moc. Hata Špetlíková, Artur Sněgon. Našimi dalšími hosty byli Miroslav Šimůnek, Leny, paní Iva Hitnerová, Hata Špetlíková a Artur Sněgon. Oni mají rádi potleska, jim to ještě vezmu jednou. Hata Špetlíková, Artur Sněgon, paní Iva Hitnerová, Leny, Miroslav Šimůnek. A Honza Dědek. Oni nejsou zvyklí, já jsem se uklonil, ale oni nejsou zvyklí asi z jeviště. Ano, pane režisére. Tak jenom poprosím, teď to na chvíli musíme přerušit. Ano, neodcházejte ještě. Právě, my to... Tak pojďme, kdo aspoň něco říkat, takže... A na čem on žije? On žije, jak správně tušíš... Na kterým druhu? No, právě, někteří jsou specifičtí a... Můžou ti zachránit život. Tyhle ty mě můžou zachránit život? Mnohdy. Oni takhle chodí na ten čerstvý trus a když jdeš hustým pralesem a nevíš, že tam jsou sloni, tak ti to může stát život. Ale když kolem tebe proletí nějaký velký hovnobrouk náležité velikosti z víci malé mandarinky, tak je tutově, že někde blízko je slon a v tu chvíli se musíš mít na pozoru. Takže mám koukat na lítající mandarinky a... Ano. Když jdeš takhle náhodou pralesem z práce domů. A oni indukují přítomnost těch velkých savců. Teda před pár dny po mně mandarinku hodila přítelkyně, ale slon nikde. Musím říct. Hele, a ještě k těm včelám, jo. Ono v tom Kongu, v té půdě je málo minerálu a ty včely jako tam nesedají jenom na kytky. Takže... A ty z toho máš fakt obsesy, viď? Vždy, co z toho? Minerály. Minerály. A z toho se pak dělá med. To mnohokrát projde regurgitací a oni to zahustí, jo. To je v pohodě. A to nepoznáš. Zůstanou jonty. A jak ty to víš teda, když to nepoznáš? Nevím, já to radši nevím. A kdo komu vaří doma? Ona mě, protože to umí. Ale je pravda, že ten čadský med je takový hodně jako... Tmavý takovej, do hněda. Hodně tmavý do hněda a je takový hodně zauzený až. Takže možná, že přes tu zauzenost to nejde cítit. Teď jsme odradili všechny zákazníky. No ale jak ten med, že jo? Odkud to ty včely? Odevšad. No.